Kdysi honosná vila Klára v sousedství litomyšlských klášterních zahrad je na prodej. Za odhadní cenu 5 milionů korun chce bývalou léčebnu dlouhodobě nemocných od Pardubického kraje koupit město Litomyšl a na posledním zasedání místní zastupitelstvo se záměrem už vyjádřilo souhlas. Ta cena pro nás ale není úplně nejdůležitější. Pro nás je opravdu důležité tu nemovitost vlastnit a rozhodnout, co v ní do budoucna bude. Český stát převedl 1. ledna 2003 do majetku krajů nemocnice i zdravotnická zařízení, často v žalostném stavu a v součtu s miliardovými dluhy. Vila Klára v Litomyšli byla už v té době zralá na generální opravu a Pardubický kraj spíše hledal, jak se nehospodárného objektu zbavit. K finančně náročnému přestěhování stávajícího oddělení LDN do litomyšlské nemocnice ale došlo až v prosinci roku 2018. Novorenesanční vilu podle projektu Josefa Drahoše pro sebe začal stavět v roce 1895 litomyšlský sládek Karel Sedlák. Pozemky koupil od majitelů litomyšlského panství Turn Taxisů. V únoru 1929 ale pan Sedlák nemovitost věnoval spolku Družina svaté Kláry k dobročinným účelům. Z domova svaté Kláry se pak po přestavbě v roce 1943 stal ušní pavilon litomyšlské nemocnice. Po další přestavbě v roce 1958 oddělení TBC a 1. ledna 1974 zde bylo zřízeno oddělení pro dlouhodobě nemocné. Vila byla naposledy opravována v letech 1981 a 2 a když před několika lety po reorganizaci zdravotnictví přešla od státu do majetku kraje, byla už značně zchátralá. My nějaký projekt nebo nějaký záměr přímo, že bychom realizovali v této budově nemáme, takže my jsme se domluvili, že obratem, pokud schválí Pardubický kraj tuto smlouvu, ten odkup, takže obratem ji začneme nabízet vlastně k prodeji. Litomyšl vilu Klára odkupuje hlavně kvůli možnostem příznivě ovlivnit další osud této exponované části města v těsném sousedství zámeckého areálu zapsaného na seznamu památek UNESCO. Proto by také neměla nabízená cena být hlavním kritériem. V každém případě ještě předtím musí prodej schválit zastupitelstvo Pardubického kraje. Já neočekávám jako krajský zastupitel, že by na našem jednání, které proběhne v srpnu, byl nějaký problém.